Abych vás seznámil se studiem v bakalářském studijním programu Informatika. Jako fakulta informační technologií se zaměřujeme čistě na informatiku, děláme všechno proto. Všechny předměty, které tady budete absolvovat, jsou zaměřeny na informatiku nebo s ní úzce souvisí. Nemusíte se tedy obávat, že bychom vás tady trápili z takových předmětů, jako je například fyzika. Věnujeme se nejnovějším technologiím a je pro nás otázkou cti a prestiže, abychom tady měli právě nejnovější vybavení, nejnovější technologie a nejnovější laboratoře, abyste vysudovali to, co je aktuální a požadované. Nabízíme 10 studijních specializací, ze kterých si budete moci vybírat. Každopádně ten základ informatiky, základ IT, se dozvíte v prvním ročníku, a volbu specializace budete mít až v tom druhém ročníku, kdy si můžete vybírat právě z těch deseti zmíněných specializací tu, která vám bude vyhovovat. Pokud budete mít pocit, že vám daná specializace nevyhovuje, máte možnost ji kdykoliv během studia změnit. Studium na fakultě trvá standardně tři roky a je ukončeno titulem bakaláře. Takže pokud vše budete absolvovat ve standardní době, všechno se vám podaří, složíte všechny zápočty a zkoušky, dostanete tedy titul bakaláře, který vám bude předán v rámci slavnostní promoce v Betlémské kapli. Věřím, že studium bakaláře pro vás nebude to konečné studium, že budete chtít pokračovat dále a fakulta nabízí i navazující magisterské studium, které je pak ukončeno titulem inženýra. Pokud ani titul inženýra vám nebude stačit, máte možnost studovat v rámci doktorského studia a získat titul PhD. Mám tady před sebou 10 specializací, které jako fakulta nabízíme. Je to informační bezpečnost, manažerská informatika, počítačová grafika, počítačové inženýrství, počítačové sítě a internet, počítačové systémy a virtualizace, softwarové inženýrství, teoretická informatika. Umělá inteligence a webové inženýrství. Podrobně vás jednotlivými specializacemi pak seznámí jednotliví vyučující. Co se týče přijímacího řízení, tak přihlášku ke studiu podáváte skrze webovou stránku přihláška.v.u.tcz a to v období od 1. ledna do posledního března příštího roku. Přijímací zkouška je z matematiky a koná se 10. června příštího roku. A my po vás požadujeme, abyste získali aspoň 70 bodů ze 100 možných, abychom vás na fakultu přijali. Máte ale tady celou možnost, jak neabsolvovat tuto přijímací zkoušku a jak můžeme vám ji prominout. A to tehdy, pokud budete absolvovat například z CIOTEST, z matematiky nebo obecných studijních předpokladů, a to s percentilem 70 a více, nebo budete úspěšným řešitelem krajského kola středoškolské olympiády v matematice, fyzice nebo programování nebo obdobné celostátní soutěže, a to za poslední čtyři roky a samozřejmě předpokládáme, že se budete hlásit k nám na poprvé. A poslední variantou, jak vám můžeme prominout přijímací zkoušku je, pokud budete úspěšným řešitelem fakultní programovací soutěže Fix. K tomu, abyste se mohli připravit na tu přijímací zkoušku z matematiky, máme pro vás přichystán online přípravný kurz, který máte na webové stránce fit.čv.ut.cz, lomeno přijímačky, takže si můžete vyzkoušet, jak takový test v praxi vypadá. Jaké jsou vůbec důvody pro to, abyste tady studovali? Věříme, že jich můžeme nabídnout poměrně hodně. Studium informatiky pokrývá všechny oblasti informatiky u nás. Na ní jsme nezapomněli, všechno tady najdete. Nepotřebujete žádné předchozí IT znalosti v programování, nemusíte se ničeho bát. Naše studijní plány máme poskládány tak, abyste se všechno dozvěděli, a tedy vaše předchozí znalosti jsou sice vítané, ale nejsou nutné. Během svého studia máte možnost placených praxí, a to v IT firmách. Máme uzavřené spolupráce s celou řadou firem, takže je z čeho vybírat. Snažíme se inovovat výuku dle trendu na trhu, ale také na základě zpětné vazby od studentů. Snažíme se o to, aby naše vybavení v učebnách a laboratořích bylo to nejmodernější. Daří se nám to, každý rok inovujeme, i tento rok budeme se pouštět do nových laboratoří. Máme zde celou řadu specializovaných počítačových učeben, například síťovou Cisco učebnu, databázovou, multimediální a další učebny. Celkově pro výuku i výzkum máme na fakultě 18 laboratoří a připravujeme další. Na fakultě máme i 13 výzkumných skupin, Možná, že vás výzkum v tuto chvíli úplně tak nezajímá. Každopádně, studium na vysoké škole je úzce provázáno s vývojem a výzkumem. Můžete se tedy v rámci svého zájmu zapojit i do výzkumu na fakultě. Učíme programovat v řadě programovacích jazyků. Máte je tady vyčteny od C přes Python až po Java a řadu dalších nástrojů. Poskytujeme širokou nabídku studijních pobytů v zahraničí, můžete vyrazit téměř do celého světa. Máme uzavřeny smlouvy s řadou univerzit, tedy výběr z toho studia v zahraničí je velmi bohatý a řád bych doporučila, abyste toho využili. Nabízíme i možnost sportovního vyžití, nabízíme více než 40 sportů a Samozřejmě, konáme i odborné konference a přednášky, a i workshopy z praxe. Opět je to určitá možnost, jak doplnit své znalosti. Pokud jste mimo Prahu a chcete nebo plánujete, že zde budete nějakým způsobem pobývat, tak máte garantované místo na koleji, takže to vám můžeme opravdu s čistým svědomím garantovat. Dále zmínil jsem, že konáme online kurzy zdarma, a to pro tu přijímací zkoušku z matematiky, ale máte možnost po zápisu do toho prvního ročníku, po té, co vás přijmeme, absolvovat i online kurz matematiky, abyste si dohnali některé znalosti, které budete potřebovat pak v rámci svého studia. Máme tady i celou řadu dalších akcí které organizují zejména naši studenti, jako je například Seznamová, Kfit, kde máte možnost se potkat ještě před studiem se svými budoucími spolužáky. A máme tady akci Hello Fit, kde vás provedeme celou fakultou. Jak jsem již zmínil, spolupracujeme s průmyslem. Máme tady kontrakty s 220 firmami které jsou zaměřeny na IT technologie. Máme tady takzvaný portál spolupráce s průmyslem, který vám umožňuje se aktivně zapojit do spolupráce s firmami, mající vhodného partnera, mající zajímavý projekt a tedy i potenciálně možnost budoucího zaměstnání. Ty projekty jsou odvozeny od reálných skutečných pro problémů, můžete je řešit a můžete je promítat i jako výsledky v rámci svého studia. Máte možnost i placené praxe při studiu, celá řada firm vás bude oceňovat a máme tady i další programy, kde vás můžeme financovat i z prostředků, které my získáváme od firm. Vám se určitě bude hodit praxe, kterou si pak můžete uvést do životopisu, o to snáze pak budete hledat uplatnění na trhu práce, které v oblasti IT je bezproblémové. Takže věřím, že díky tomu, že informatika je velmi obecnou vědou, tak to uplatnění najdete hmm, velmi brzo. Jak říkám, už v rámci studia můžete navázat úzké kontakty s firmami. Konáme i kariérní a technologický veletrh COFIT tedy opět určitá možnost se potkat v tuto chvíli online, ale běžně kontaktně s firmami, které zde sem na fakultu přijdou, prezentují svoji firmu, to, co dělají, a můžete navázat s nimi kontakt, a to v rámci aktuální nějaké práce na projektu, ale i dlouhodobějších vztahů, například v rámci nějaké práce nebo úvazku v této firmě. Dole mám příklady tří firm, ale jak jsem zmínil, těch firm je celá řada. Jsme rádi, že tu jsou významné firmy, které se podílí na vývoji softwaru i hardwareových technologií v oblasti IT. Tak, co se týče vědy a výzkumu, kromě výuky fakulta je i pracovištěm vědecko-výzkumným, tedy věnujeme se vlastnímu výzkumu, ale nabízíme studentům i absolvovat tzv. výzkumné léto, kdy místo toho, abyste měli někde brigádu, která s IT nemá nic společného, můžete se zapojit do placené praxe, která tady probíhá během léta. Můžete si vybrat téma a můžete na něm pracovat. Mám tu ukázku několika úspěšných projektů. Tak, co se týče studentského života, tak máme tady Studentskou unii v rámci celého ČVUT. Je tady 24 studentských klubů, na kolejích máte přístup ke gigabitovému internetu a právě všechny ty aktivity, které ještě dál vyjmenuji, jsou právě zajišťovány těmito kluby. Máte tady možnost přístupu do posilovny, do hudebny, do bastlírny, do čajovny, můžete být členy hokejového týmu, můžete spolupracovat s audiovizuálním audio centrem ČVUT, můžete se podívat do retroherny. Studenti konají celou řadu aktivit společenských, kulturních, opět jste vítáně, můžete se zapojit. Na fakultě máme fakultní studentský klub Fit, a studenti vydávají i časopis Buď Fit.